Dobrý den, přátelé! Dnes pro vás Honza přeložil video, ve kterém pan Jackovský načítá informace o budoucím uspořádání světa z mapy několika nejdůležitějších států, které v současném dění sehrávají klíčovou úlohu. V tomto vysílání přinesl pan Jackovský ohromující informace, které Honzu velmi překvapily. Upozorňuje, že se jedná o volný a ne doslovný překlad, který má zachytit hlavní myšlenky a trendy, které pan Jackovský ve své vizi přinesl. Dobrý večer. Dnes budu předávat neformálně informace, které mi přijdou a které se budou týkat toho, co prožíváme a co vidíme všichni. Budu používat způsob načítání, kterým bych se mohl dotknout budoucnosti, Mé načítání může ukázat dost překvapivé a neočekávané informace. Může to být silný signál, který mi přijde ohledně budoucnosti. Drazí přátelé, víte, že již více jak 30 let pomáhám hledat pohřešované lidi a to na základě načítání informací z fotografie dané osoby. Dnes udělám něco velmi podobného, ale místo fotografií lidí budu používat mapy států. Pan Jackovský ukazuje vytištěnou barevnou mapu USA a říká, že takovéto mapy mu poslouží k získávání informací o dané zemi, její současnosti a blízké budoucnosti. Mám tu připraveny mapy několika rozhodujících zemí, které hrají v současné situaci klíčovou úlohu. Když jsem si tiskl a připravoval mapy pro dnešní vysílání, stala se mi velmi zvláštní věc. Uvnitř sebe jsem zaslechl hlas, který mi radil, abych vytiskl také mapu Mezopotámie. Čili prastarého územního celku, který se nacházel na Blízkém východě, poblíž Turecka. Budu se na toto místo soustředit, možná mi k němu přijde nějaká důležitá informace, protože velmi blízko je Irán a Saudská Arábie. Možná je to něčím velmi důležité území i v dnešní době. Když jsem tu mapu tiskl, Položil jsem si otázku: Co je na tomto regionu tak důležitého? Vznikne tam snad nová silná země? Nyní vám ukážu mapy zemí, které jsem si vytiskl. Pan Jackovský ukazuje mapu USA, potom Evropu, Izrael, Blízký východ, kde je ve středu mapy Irán. Dále Mezopotámii, samozřejmě Rusko, Polsko a také Čínu. Na tyto země se budu soustředit a nežli s tím začnu, chtěl bych vám ještě říci jednu zajímavost. Již nějakou dobu mi píší lidé maily a zprávy SMS, že hasiči chodí po rodinných domech a prohlížejí sklepy a chodby do sklepů. Myslel jsem si, že to není nic důležitého, vždyť hasiči mají právo kontrolovat všechna místa, kde může vzniknout požár nebo kde je uloženo něco hořlavého, například uhlí. Ale dnes ráno, když jsem na střeše garáže krmil kočky, viděl jsem, jak k sousedům přišli asi čtyři požárníci a šli do chodby vedoucí ke sklepu, nešli přímo do sklepa, ale měřili si sklepní chodbu. Když jsem se vrátil do pokoje a podíval jsem se z okna, viděl jsem další auto z hasiči, jak měří sklepy ve vedlejší ulici. Přátelé, musím vám říci, že mě to trochu znepokojilo. Uvědomil jsem si, že Polsko nemá moc krytů, kdyby se nedej bože něco hrozného stalo. Potom bychom museli sklepy použít jako provizorní úkryty před případným ohrožením. Takováto myšlenka mi proběhla hlavou, možná, že je nesmyslná, prostě nevím, co si o tom máme myslet. No dobře, tak od čeho začneme? tak tedy první budu načítat mapu USA. Spojené státy čeká velký politický střed, bude souviset s počítáním hlasů v probíhajících volbách. Podle toho, co cítím, tyto volby rozdělí hlasy půl na půl. Již delší dobu tvrdím, že USA mají snahu stáhnout se ze svého angažování se ve válce na Ukrajině. Neznamená to, že by Ukrajině vůbec nepomáhali, ale nebudou chtít být v tomto konfliktu zapojeny přímo, jak je tomu v současné době. Prezident USA tlačí na prezidenta Ukrajiny, aby přistoupil k jednání s Ruskem. Ukrajina si kladla požadavky, že nebude jednat s panem prezidentem Putinem, ale je nucena spojenými státy od toho požadavku ustoupit. Média píší, že prezident Ukrajiny už si tuto podmínku neklade, ale bylo tam také naznačeno, že k tomu byl donucen prezidentem USA Bidenem. Dalo by se říci, že je to zdravý rozum, proč by měli být zabíjeni lidé. Dává mi to zapravdu v tom, co již delší dobu tvrdím, že USA se z tohoto konfliktu stahují. Bude to navenek vypadat, že USA stále prezidenta Ukrajiny podporují, ale ve skutečnosti ta podpora bude jen velmi malá. Přichází mi velmi zvláštní věc. USA se chystají na nějakou mimořádně vážnou finanční operaci, která způsobí, že dolar začne najednou rychle posilovat. Je to zvláštní, protože Spojené státy jsou již dlouhou dobu v recesi, ne kvůli konfliktu na Ukrajině, ale protože na celém světě je obrovské množství vytištěných dolarových bankovek. Já jsem přesvědčen, že USA posílí dolar nějakým speciálním rozhodnutím nebo opatřením. Upozorňuji vás, že toto je jen moje vize, není to skutečnost. Nevěřte tomu na 100% a nekupujte kvůli této informaci dolary. Já vám jenom říkám to, co cítím, ale reálně to nemusí být pravda. Teď se budu soustředit na Rusko. Území, které Rusko obsadilo na Ukrajině, nebude chtít přičlenit k Ruské federaci. Myslím si, že ta území budou svým způsobem neutrální. Rusko má představu, že tato území budou mít svou vlastní autonomii. Možná jim Rusko hned od začátku umožní vytvořit vlastní stát. Rozhodně nebude chtít tato území přijmout do Ruské federace. Rusko to zdůvodní tím, že tato území chtělo osvobodit a ne okupovat. Rusko vytvoří velké společenství, ve kterém bude také hodně arabských zemí. Toto společenství vznikne na základě obchodně-hospodářské spolupráce. Nové společenství bude velmi nebezpečné pro stávající dominantní státy z pohledu obchodního. A finančního, protože Rusko má sílu na to vytvořit mezinárodní společenství se schopností vytvářet a řídit trendy v mezinárodním obchodu, což způsobí, že země, které nyní tyto směry udávají a jsou na to zvyklé, mohou své pozice ztratit. Pokud se to skutečně stane, tak jak to cítím, potom je tu jedna zásadní otázka. Protože to, co se nyní dělá a plánuje Rusko, se vůbec nelíbí zemím, které tyto trendy řídili do posud. Je to pro tyto země velmi ohrožující situace, kterou nebudou chtít dopustit. Síla vlivu na svět je hlavním motorem velkých světových hráčů a jestliže země, které tuto sílu měly a doposud mají a mohou o ní přijít, potom je to pro ně v současnosti výbušný okamžik. Budou se snažit vyvolat konflikt v různých směrech, protože mezinárodní střed je v jejich zájmu. Mám takový pocit, že Rusko začne spolupracovat s arabskými zeměmi ve snaze sladit navzájem ceny a množství ropy a plynu na světovém trhu. Možná to nebude jen Rusko, ale i další země, které se budou snažit vytvořit konkurenční trh s ropou. Mám pocit, že kdyby se tento záměr Rusku a jeho budoucím spojencům povedl, vytvořila by se velmi silná hospodářská skupina, která by mohla značně omezit jiné velké a vlivné země. To je vše, co se týká Ruska a nyní Evropa. První, co mi přichází k Evropě, je slovo nejistota. V Evropě jsou potají konány přípravy na vytvoření jedné země, ale ne všechny země se spojí do jednoho společného státu. Budou to jen některé vybrané země, které se spojí. Bude se dále prohlubovat krize a budou dělána společná rozhodnutí, aby se zabránilo hlubokému hospodářskému úpadku a ekonomickým trampotám. Tehdy, až dojde k hluboké krizi, a to se může stát již velmi brzy, bude aktuální plán, který je připravovaný, ale již nyní se spouští. Tedy nebude to žádné náhle nepřipravené rozhodnutí ve stylu, hurá, už to mám už nyní je to přesně naaranžované, vlády některých zemí se shodly, že se spojí do jednoho společného státu, zatím je těžké říci, co se myslí tím jedním státem a v jaké formě bude existovat. Toto jednání některých zemí způsobí, že se Evropská unie dostane do velké křeče. Země, které nevstoupí do tohoto plánovaného jednotného státu, se stanou jakými si satelity té zmenšené Evropské unie. Je to předem připravený záměr, protože Evropská unie se chce zbavit některých zemí, které nejsou poslušné současnému diktátu vedení Evropské unie. Zbavit se zemí, které nechtějí tolerovat dominanci hlavních hráčů vedení Evropské unie nesebere těmto zemím práva najednou, ale bude je postupně v rozhodování silně omezovat. Dojde k rozdělení Evropské unie do dvou skupin. Jedna bude vlastní evropský superstát a na druhé straně bude řada menších satelitních zemí, které nebudou plnohodnotné z pohledu té hlavní země. Země, které do toho hlavního státu nevstoupí nebo nebudou přijaty, budou v jakési vedlejší roli. Musíme si uvědomit, že to nebude Evropská unie taková, jakou ji máme do posud. Některé země do tohoto státu odmítnou vstoupit a některé země nový superstát odmítne přijmout. Do toho nového evropského superstátu vstoupí Velká Británie, ale nebude tam Polsko. Předpokládám, že tam nebude ani naše země a Slovensko, píše Honza. Polsko bude satelitem Unie. Nově vzniklý superstát bude postaven na úplně jiných hospodářských zásadách. Budou omezeny sociální vymoženosti, dojde k návratu k čistému kapitalismu. Tento způsob vlády přinese rychlé výsledky a země, které nevstoupí do hlavního superstátu, zjistí, že udělali chybu. Odloučené státy budou muset provádět vlastní politiku a to pro ně bude daleko těžší, než kdyby to dělali spolu s Novou Unií. Nevím proč, ale tak toto cítím. Dá se říci, že ta nová unie bude daleko menší než je dnes. Ty země, které nebudou v hlavní části EU, ale budou jen satelity, čili budou částečně ještě v Unii, budou omezeny tou novou Evropskou unii, protože ten superstát bude přijímat zákony tak, aby vyhovovali jemu a nebude hledět na satelitní země. Povede to k mnoha protestům, ale ta nová zmenšená Unie nebude brát na ostatní země žádné ohledy. To je vše, co mi přišlo k Evropě. Nyní si pan Jackovský bere mapu Číny a soustředí se. Čínská politika bude fungovat na principu zastrašování. V této hospodářské válce Rusko vystupuje na základě spolupráce s jinými zeměmi. Čína vystupuje z pozice své hospodářské, ale i vojenské síly. Bude pokračovat trend, který je tu již více jak tři roky, kdy Čína záměrně oslabuje světové hospodářství a v tomto trendu bude pokračovat i nadále. Čína jako hlavní výrobce zařízení a výrobků na světě postupně omezuje určité dodávky a tím oslabuje světové hospodářství. V tomto trendu bude i nadále pokračovat. Je to ukázka jejich síly a politického a ekonomického vlivu. V této třetí světové válce bojuje Čína formou hospodářského oslabování světa. Čína musí tímto způsobem bojovat co nejrychleji, aby se svět nestačil přeorientovat na jiné výrobní kapacity. Kdyby tento trend trval třeba 10 nebo 15 let, potom by svět stačil přesměrovat výrobu do jiných zemí. Svět by nahradil výrobní závody, které jsou v Číně, výrobními závody v jiných částech světa. Čína byla továrnou pro Evropu a především USA. Nyní prochází tato továrna jednou krizí za druhou a to značně oslabuje průmysl v USA. Evropě, Kanadě a dalších zemích světa. Aby tato čínská politika byla úspěšná, musí se provádět velmi rychle a ona to tak skutečně dělá. Dělá to různými způsoby, například pomocí opatření proti covidu. V současné době téměř žádné země nebojují s covidem ale jinak je tomu v Číně, kde jsou prováděna protikovidová opatření způsobem, že jsou vyhlášeny lockdowny v celých oblastech, kde lidé nechodí do práce a nevyrábějí zboží a polotovary, na které čekají jejich odběratele v USA a Evropě. Všimněme si, že tento covid je nyní jen v Číně a pomáhá vládě vyvolat výrobní krizi, Především v produkci polotovarů a zpracování surovin, na které čekají ostatní země. Čínská vláda se odvolává na to, že by výrobcům na západě ráda dodala subdodávky, ale že nemůže kvůli covidu a lockdownům vyrábět. Čína musí velmi spěchat, aby v novém uspořádání světa nestratila své výsadní postavení jako největší světový výrobce což je přivedlo na výsluní světového hospodářství. Musíme si uvědomit, že žijeme v době třetí světové války. Čína bojuje hospodářskými zbraněmi a dělají to opravdu důsledně. Rusko v této válce bojuje tím, že hledá spojence pro budoucí hospodářskou spolupráci a snaží se o příměří. Třetí světová válka je hospodářská a finanční. Tolik o tendencích a postupech Číny. Pan Jackovský si bere mapu Izraele a říká: Je to malinká země, ale ve světě je velmi vlivná, proto jsem si vytiskl izraelskou mapu. Izrael v budoucnosti čeká exodus, ale nebude to exodus způsobený nějakým přepadením. Tato doba je pro Izrael velmi důležitá. Izrael staví hodně na své historii a na své výjimečnosti a v současné době se nachází na určitém rozcestí. Exodus části obyvatel nebude způsobený něčím špatným, co by se stalo v Izraeli. Tolik zatím k Izraeli. Blízký východ, Turecko, Irán, Sýrie. Pan Jackovský si bere mapu této oblasti a soustředí se. Přichází mi divná informace. Jako první cítím, že pokud někde dojde ke svržení atomové bomby, bude to právě zde. Nám se doposud zdálo, že nejvíce ohrožena je Ukrajina. Řeknu vám, že jestliže je někde skutečné ohrožení atomovou zbraní, potom je to právě na blízkém východě. Nejvíce ohrožená je jihovýchodní část Iránu, oblast, která sousedí s Afghánistánem nebo Pákistánem. Podle mých pocitů je tato oblast reálně ohrožena atomovou zbraní. Írán bude skutečně přepadený, bude to náhlý, tichý útok, který na něj bude proveden, ale média o tom budou mlčet. Před tímto útokem nebude Íránu nikdo vyhrožovat, bude to nečekaný náhlý zákeřný útok. Bude to zmanipulované tak, že viníkem bude Pákistán nebo Afghánistán, ale spíše Afghánistán, kde se děli před nedávnou dobou divné události. Američané tam zanechali zbraně a vládne tam divná vláda. Bude to zmanipulované a celý svět z toho bude zaskočený. To, co se tam stane, způsobí, že velké množství lidí opustí Izrael. Těm Izraelcům se nic nestane, oni jen odejdou pryč. Bude to ve stejnou dobu, jako dojde k událostem v Íránu. Tolik ke střednímu východu. Nyní se budu věnovat Polsku, protože zde žijí. Pan Jackovský ukazuje mapu Polska a začíná načítat informace. Nejvíce nás ohrožuje ztráta prestiže Polska. Tyto trendy jsou patrné již nyní. Dojde k rychlému poklesu důležitosti naší země. Polsko propadne do hluboké krize, zasahující mnoho oborů a dění současně. Dojde k daleko rozsáhlejší krizi než v jiných evropských zemích. Redaktoři v médiích se budou ptát naší vlády, jak je možné, že právě Polsko propadlo daleko více než ostatní, třeba i okolní země. Vláda nebude odpovídat na tyto otázky, a když něco řekne, tak ve smyslu, že je to krátkodobý trend. Bude se snažit bagatelizovat skutečný stav věcí, bude se snažit dělat propagandu, že za nic nemůže a že situace ve skutečnosti není tak hrozná. V současné době plní Polsko výjimečnou úlohu. Pan Jackovský to nemůže říci, jen kroutí hlavou. Polsko nečeká válka, ale čeká ho ohrožení. Nespekulujme nad tím, jaké to bude ohrožení, ale všechna ohrožení, které jsme tu měli od začátku roku 2020, byly velmi malé proti tomu, co Polsko čeká. Zaranžování. Opakují zaranžování toho ohrožení bude mít za cíl, abychom tomu ohrožení uvěřili. Až tomu uvěříme, budeme sami podnikat kroky, které nám ani vláda nebude muset nařizovat. Čili jak bude silné to ohrožení, že se budeme sami udržovat ve strachu a nejistotě. Já mám takový pocit, že ten, kdo podlehne tomuto uměle vyvolanému strachu a odejde ze svého domova, třeba jen na nějakou krátkou dobu, aby se cítil bezpečněji, a později se vrátí domů, zjistí, že tím velmi ztratil. Mám pocit, ale nemusí to být pravda, je to akorát můj pocit, ale kdyby se to opravdu stalo, potom se musíme starat sami o sebe. Polsko čeká velký podvod. Možná bych to měl říci přesněji: že polské obyvatele čeká podvod. Nezlobte se na mě, ale více vám k tomu nemohu raději říci. Důvody, proč pan Jackovský neřekne vše, co mu přišlo, jsou v dnešní situaci naprosto zřejmé. Poznámka od Honzy. Tolik, co se týká Polska. Mezopotámie. Pan Jackovský ukazuje mapu tohoto území a říká, Bůh ví, proč mi přišlo vnuknutí, že mám načítat z mapy právě tuto prastarou říši. Nevím, co to má znamenat vždyť Mezopotámie byla velmocí v době dva až tři tisíciletí před Kristem. Pan Jackovský začíná načítat informace a říká, když se to skutečně stane v tom íránu, Budou se přesouvat do oblasti bývalé Mezopotámie nepotřební lidé, o které nebude mít nikdo zájem. Budou to lidé, kterým nebude možno pomoci. Po té události vznikne na světě několik míst, kde budou schromažďováni lidé, kterým nebude možné pomoci. Vážení přátelé, nemáme informace o tom, co se skutečně odehrává na světě. Musíme si ale uvědomit, že naše planeta se nachází ve třetí světové válce, která se odehrává především v hospodářské rovině. Někdo by mohl říci, no dobře, tak svět je ve třetí světové válce, ale vždyť není tak zlé, bojuje se jen na Ukrajině, ale i tam to nakonec brzy skončí. Vždyť svět není ve skutečné fyzické válce. To je samozřejmě pravda, ale musíme brát v úvahu jednu velmi vážnou otázku. Musíme si uvědomit, že právě probíhá rozhodující změna v převzetí dominantního postavení na světě. Myslím, že Rusko má daleko blíže k Číně než USA. Možná, že by se o tom dalo polemizovat, protože USA jsou hlavním odběratelem čínského zboží. Potom, když dojde k nedostatku těchto výrobků a polotovarů, Čína nepotřebuje USA, protože kupce pro svou výrobu najde všude. Když máš zboží, kterého je na světě nedostatek, nemáš problém ho prodat. Když máš suroviny, tak je od tebe také každý koupí, i když na tebou třeba ohrnuje nosem, ale nakonec mu nezbyde nic jiného a koupí je. Popravdě řečeno, nacházíme se v nejhorší situaci od konce druhé světové války. To, co se nyní odehrává, to je zkouška sil. A jestliže toto měření sil nepovede k žádnému mezinárodnímu kompromisu, potom pro ty, kteří ztrácejí své dominantní pozice, může být východiskem vyvolání velké celosvětové války na Zemi. V takovémto ohrožení žijeme nyní. Zavádění nového rozložení sil ve světě není procesem delikátním ani procesem bezpečným. Při této změně se může stát cokoliv, doslova cokoliv. My jako jednotlivci máme iluzi, že nás kdo si ochrání, ale rozjel se proces destrukce starého světa, a v tomto čase je to nejnebezpečnější období pro jednotlivce. Ale také i pro celý svět. Buďme si vědomi, že žijeme v mimořádně nebezpečném okamžiku historie. Nemůžeme se na tento proces dívat z pohledu jednotlivých dějů, ale musíme ho pojímat globálně, protože je to mimořádně nebezpečný čas. Zítra nebo pozítří, to v tomto okamžiku ještě nevím přesně kdy, vás překvapím z velmi nezvyklého místa, kde budu provádět živý přenos. Přeji vše dobré. Mám radost, že mě sleduje online více než 16 tisíc diváků. Děkuji vám za vaši pozornost. Řekl jsem vám, co mi dnes přišlo. Naše země žije ve velkém neklidu a já to cítím především od května loňského roku, když jsem speciálně na to dělal vizi a začal jsem hovořit o Polsku. Tenkrát na mě reagovalo podrážděně mnoho lidí i média, a dnes jsem v úplně jiné situaci. To, co se tenkrát nazývalo šamanismem, je jen malý krok před námi. Dnes o tom všichni přemýšlíme. Ještě jednou vše dobré.